Kdyby. Příští zastávka. Šimice. Tento spoj 20O končí v zastávce Loděnice. Příští zastávka. Hrad Bařov. Bařov. Příští zastávka. Hrad Bařov sever. Hrad Bařov sever. Příští zastávka. Polná. Příští zastávka je na Znamení. Zastávka. Na statku.
výzkumný ústav. Ústav. Příští zastávka. Slávkovo náměstí, přestup na vlaky linky S a další vlakové spoje. Vážení cestující, tento spoj má zpoždění kvůli velkému náporu. Tento spoj 20O končí v zastávce Loděnice. Na vlaky linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Zastávka. Restaurace u Kavků.
restaurace u Kavků. Příští zastávka. Centrální banka, přestup na vlaky linky S a další spoje Českých drah. Banka, přestup na vlaky linky S a další spoje Českých drah. Příští zastávka. U divadla. Vážení cestující, tento spoj má zpoždění kvůli velice velkému náporu cestujících. U divadla. Příští zastávka. Zámeček. Tento spoj 20O končí v zastávce Loděnice. Zámeček. Příští zastávka. Nábřeží. Vážení cestující, tento spoj má zpoždění kvůli velice velkému náporu.
nábřeží. Příští zastávka. Stromovka. Stromovka. Příští zastávka. Olšanská. Olšanská. Příští zastávka. Loděnice. Loděnice. Konečná zastávka, prosíme, vystupte.